znáš. Život je pohádkou nedopsanou, že snad se sny jen 3krát. Snad ti to může znít dnes jako báznosti. Věř mi, že to je za nás nejlepší zpráva. Pro ty, kdo uvěří, stane se zázrak. Možná, kdo jen to pozná, věř mi, že království padne, když spás. A to je konec.